ještě malou jednu poznámku. Já bych chtěla poděkovat osobě, bez které by nebyla tato soutěž a bez které bych tady nebyla ani já a ani pro mě nejlepší tým na celém světě, mažoretky MK Balery s těma Hlučín, které tuhle soutěž uspořádali. Mami, děkuju. Tak ještě jednou velké poděkování paní ředitelce.